Je půlka března a s ní i druhé Uni události jarního semestru. Dnes s Natálií Nečasovou. Vítejte u nich. Téma sexualizovaného násilí stále rezonuje celou Masarykovou univerzitou. Na Fakultě sociálních studií se proto uskutečnila panelová debata o proměně českých univerzit v současném stavu, ale také možnostech do budoucna. Mezi debatujícími byly například děkanka pedagogické fakulty Simona Koryčánková nebo také zástupkyně ombudsmana na Filozofické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci Michaela Antonín Malaníková. Jenom když o tom budeme uvažovat a něco dělat jako vedení fakult, vedení katedra. Praha, Olomouc, ale i Brno. Všechna tato tři města se od začátku roku potýkala s kauzami sexuálního obtěžování. Ve většině případů byly učitelé staženi z výuky nebo přímo vyhozeni. Kauzy ale posloužily jako podnět k otevření veřejné debaty. Právě jednu takovou uspořádal spolek Nahlas Brno. Ten se zabývá sexualizovaným násilím na univerzitách. Náš spolek zorganizoval debatu proměna univerzity na Fakultě sociálních studií, zejména proto, že jsme chtěli právě iniciovat dialog s univerzitou a chtěli jsme v tomto společném dialogu načrtnout nějaká možná řešení do budoucna v nějakém spojení jak té studentské perspektivy, tak perspektivy pedagogů, akademiků a lidí, kteří reálně můžou ty změny zavádět. Debaty se účastnili učitelé, děkani i studenti. Tenhle moment, kdy jsem víc seznámená s tématikou, tak se vlastně cítím trošku ohroženě. Protože dokud jsem o tom tolik nevěděla, tak jsem se nebála. Přišlo mi to skoro nereálné. Naopak nevím, jak bych na to reagovala, kdyby se mi to stalo. Hlavními body debaty byly postoje univerzit k aktuálnímu dění, proběhlé systémové změny a kroky, které by měly univerzity učinit, aby sexualizovanému obtěžování předešly. Obecně univerzity minimálně chápou, že je to jako velký problém a je potřeba s ním něco dělat. A to nejenom právě na úrovni té prevence, o které jsme se bavili, ale i na úrovni, řekněme, radikálnějšího a efektivnějšího řešení těch stávajících kauz a nastavení mechanismů pro to, aby k těm kauzám v budoucnu nedocházelo nebo aby byly zachyceny ještě relativně včas. Vedení Masarykovy univerzity pracuje na vytvoření nových metod pro prevenci sexuálního obtěžování. Součástí budou například povinná školení pro pedagogy. Pro Muni TV Jakub Tesař a Kateřina Horská. Univerzitní volejbalové derby ovládli hráči a hráčky Masarykovy univerzity. Zajistili si tak postup do finálového turnaje. Ve vyprodané hale Bohunického kampusu se utkali s Vysokým učením technickým a v obou skupinách jej porazili skórem 2-0. Tým mužů v letošní sezóně obhajuje mistrovský titul z minulého roku a ženy zase medaile stříbrné. Pískot bot, údery míče a skandování fanoušků. Přesně tak zněl začátek volejbalového zápasu Masarykovy univerzity s Vysokým učením technickým. V hledišti bylo opravdu živo. Fanoušci obou týmů ukázali, že po vyprodaném hokejovém derby zaplní sportovním duchem do posledního místa i halu míčových sportů v Bohunickém kampusu. Dva měsíce práce se prostě dneska tady ukázali, že měli smysl a já jsem moc rád za to, že se nám podařilo vyprodat hala a že je to snad divácky atraktivní a zajímavé. Jako první se představili týmy žen. Od prvního podání se tým Masarykovy univerzity držel ve vedení, jejich soupeřky jim ale žádný bod nedali zadarmo. Holky z Muny jsou právě ve vedení, myslíš, že to udrží? Myslím si, že rozhodně, holky jsou zkušené a nenechají si to utéct. Domácí tým žen si vyšší skóre dokázal podržet až do konce. Volejbalistky z VUT porazil 2-0 na sety. Pro hru brněnské techniky vzal tým i fanklub sportovně. Líbí se mě tady moc, dal jsem si první pivo, jsem spokojený. Volejbal vůbec nerozumím, tak jsem se přišel něco přiučit. Tak určitě nás to mrzí, myslím, že to byla nevyužitá příležitost, že to mohlo dopadnout líp. Ale bojovali jsme a myslím, že to nikomu jako nebylo jedno a dali jsme do toho všechno. Mezi jednotlivými sety si diváci mohli vyzkoušet volejbalové podání nebo přihrávku na přesnost a vyhrát tak hodnotné ceny. Po souboji žen nastoupili muži.
Jejich hra byla agresivnější a vyrovnanější. I přesto ale tým VUT nedokázal dohnat bodový náskok Masaryčky. Po prohře nemůže panovat příliš dobrá atmosféra, ale myslíme, že to nebylo to nejhorší, nebyl to konec všeho. Ještě máme další kola univerzitní volejbalové ligy, takže doufáme, že se polepšíme na příště. Podle děkana Jana Cacka nespojují podobné události jen studenty, ale i samotné univerzity. Myslím si, že propojuje volejbal nebo takováto akce i tu akademickou obec. Potkal jsem zde řadu kamarádů a přátel z VUT, dokonce trenérem VUT jsem zjistil, že je můj bývalý student, takže já jsem nadšen. Prvenství v kategorii mužů i v kategorii žen získaly týmy za Masarykovu univerzitu. Většina fanoušků se i z hráči přesunuli na afterparty do klubu Fléda. Promuny TV, redakce a Martin Vojtíšek. Univerzitní kino Skala se v pondělí 27. února vrátilo do svého plnohodnotného režimu. Toto centrum společenského života, které už 10. rokem provozuje Masarykova univerzita, muselo na doporučení statika svou činnost v polovině února dočasně přerušit. Důvodem byly trhliny v konstrukci objevené v rámci stavebně diagnostického průzkumu sousedního divadla Bolka Polívky. Znovu obnovený provoz Skaly přivítal diváky například maratonem všech 8 dílů Harryho Pottera. Jediným kandidátem na post rektora Masarykovy univerzity je současný rektor Martin Bareš. Tomu ke 31. srpnu letošního roku končí 4leté funkční období. S kandidátem se také uskuteční veřejná debata v univerzitním kině Skala. Kdo univerzitu povede, se pak rozhodne v pondělí 3. dubna. Tento den nebude patřit jenom volbě rektora. Akademický senát Fakulty sociálních studií vyhlásil také volbu děkana pro funkční období 2023 až 2027. Mise Naděje je studentská nezisková organizace, která pomáhá vážně nemocným dětem, osamělým seniorům nebo dětem z dětských domovů. Letos oslavila 10 let od svého založení a my jsme byli u toho. Srdce na pravém místě, dobrá vůle a chuť pomoci. To všechno charakterizuje neziskovou organizaci Mise Naděje. Před 10 lety ji založili studenti Masarykovy univerzity. Výročí organizace oslavila charitativním slavnostním večerem. Já progres našeho studentského spolku hodnotím na počtu dětí a dospělých, kterým jsme pomohli. A tam vidím jednoznačně obrovský posun nejenom v počtech, ale v kvalitě našich dobročinných projektů, komu a jak pomáháme. Studenti například doučují, hledají dárce kostní dřeně nebo pomáhají seniorům. K projektu se přidávají nejen ti z Masarykovy univerzity, ale i z jiných alma mater. Lidé nemusí být nutně dobrovolníky. Podpořit ji mohou i finančně. Myšlenky a osvětu ohledně práce Mise Naděje pomáhají šířit i veřejně známé osobnosti. Začínala jsem s projekty Počítače dětem a díky tomu jsem mohla nabídnout pár počítačů a darovat je Misi Naděje. Darovali jsme je především do dětských domovů. Mise se ale rozhodně zastavit nehodlá. Plány do budoucna jsou jasné. Rádi bychom vybudovali celostátní síť buněk nebo poboček Mise Naděje v městech s univerzitou, jelikož ten koncept vysokoškolských studentů, kteří pomáhají ve svém volném čase těm nejpotřebnějším, se nám za těch 10 let velmi dobře osvědčil. Příjemná atmosféra se linula celým večerem. Nechyběl ani doprovodný program, jehož zlatým hřebem byla zpěvačka Monika Bagárová, Promuny TV Eliška Marinská a Nikola Fuchsová. Kromě reportáží se můžete těšit také na další díly ze série TV na Muny TV nebo rozhovory se studenty, kteří strávili část studia v zahraničí. Pro další obsah nás nezapomeňte sledovat na našich sociálních sítích. Začátek března patřil také právnické fakultě, která uspořádala festival s názvem Noc práva. Jeho cílem bylo přiblížit právo lidem a posílit jejich důvěru v právní stát. Lidé mohli poznat fungování institucí zevnitř a zúčastnit se zajímavých přednášek. Tak je jednodušší říct, tohle stejně nefunguje. Že právo není jen nekonečná teorie a samé poučky, se snažil lidem ukázat festival Noc práva. Večer a noc plné divadelních představení, exkurzí a promítání nachystala v Brně hned trojice soudů, ale i univerzitní kino Skala a právnická fakulta. Svůj program si připravila i kancelář veřejného ochránce práv.
Nachystali jsme si takovou odlehčenou formou situace, se kterými se člověk může setkat, přestože třeba právo nestudoval. A to je třeba chvíle, kdy se rozhodne stavět dům. Takže naši příchozí si mohou tady v hře stavební maraton vyzkoušet, co všechno potřebují udělat, než získají stavební povolení. Nechyběl ani ombudsman Stanislav Křeček, se kterým se lidé zapojili do diskuze. Zde na právnické fakultě měli návštěvníci možnost zúčastnit se třeba přednášky o střídavé péči nebo o investicích do startupu. Dnes jsem zatím navštívila diskuzi týkající se střídavé péče mezi rodiči. Bylo to velmi zajímavé, zejména protože se zde potkala vlastně rovina ústavního práva a rodinného práva a diskutovali spolu o aspektech vlastně obou těchto odvětví. Program na některých místech trval až do půlnoci. Děláme to uprostřed týdne, částečně i kvůli těm institucím, protože pro hodně z nich je obtížné něco vlastně zorganizovat v pátek, kdyby to samozřejmě z hlediska návštěvnosti bylo nejlepší, takže spousta lidí ráno vstává do práce, ale i přesto jsme velice rádi, kolik lidí dorazilo. Ani pozdní hodiny návštěvníky neodradily. Připravené sály byly úplně plné. Pro Muny TV Jakub Tesař a Markéta Katrin-Špoková. A to bylo z dnešních Uni událostí vše. Děkujeme za sledování a budeme se těšit zase příště.